Já seriózně se nebudu schopný soustředit ani na 5 vteřin gameplay, to je... ...instaluju. Prý to má kategorii, Bobby Blade tam je dávno dohraný. To vyšlo 4 dny zpátky, dohrál jsem to hnedka. Bordo, dík za 26, děkuju. Chat, pamatujte si na ty pravidla, který jsem vám říkal. Žádný nevhodný komentáře. Pojďme si tady z tu hru užít. Pro její gameplay. Pro její gameplay. Pro hororový element, pro pucle a všechno tohle z toho, okay? To je důvod, proč jsem to nainstaloval. CF Extras. Mod... Aha, kostýmy. OK. To je fyzika. Co je damaged level? Valor, OK, Valor. Kam se nech, já nechci vidět, co je level 3. A pak tady jsou ještě další kostýmy, ale ty musíš nejdřív odemknout. Valore, díky za 500. Chat, neměl bych tuhle hru hrát ve stoje, čistě proto, aby jako ty vole, abych jako samozřejmě ukazoval názorně, že je všechno v pořádku. Chat, ruce na stůl, ruce, ať je vidím. Ukaž tu trojku. Neukážu tu trojku. Tak jo, jdem hrát. Ty jsou fakt skvělý artworky, kurva. Děkuju, pane Valor, děkuju. Čili žádná ženská nemá takovýhle proporce, doslova. Rozhodně ne Asiatka. Konečně AAA gaming. Ona si drží svoji mušličku, dotaz, chápete, že? Klasická hororová scéna. Žena v podprsence, co je sama v bytě. Jestli ne, tak odcházím. Vojta, konečně tvůj stream za něco stojí, váhám nad resubem. Jak jako váhám, kurva? Jseš snad zatracenej te... No, to nemůžu říct už. Působové intro. Mixer, díky za 17. Bych se taky kochal tou její lasturkou. OK, bylo to v dunu, tak je to v pořádku. Hail to the king, baby. Hail to the Ta škola je v Rapture. Andrew Ryan to dokázal. On vzal big titted Asiat. Oh. Hail to the king, baby. Tohle je... Tohle je...
Tohle je nejlepší gameplay, jaký jsem kdy viděl. Jo, kamaráde. Hello, my new friend. Nezájem. Na stropě něco bylo? Kde? Tady je kód někde ke dveřím. Já tam nic nevidím. A dvojtečka dva. Co to znamená? Já nevím, jak to mám kurva vědět. Jdeme odsud pryč. Jdem pryč. I don't think this door will open now. Jak myslíš, krávo? Takže ty chceš být Abyss follower nasty game. Read me tip. Dveře jsou zavřené, musím najít jinak. Chat, je tam rybí potvora? Kolik chapadel uvidíme? Sásky. Dveře jsou zablokované. Jdu otevřít skřínky. Jo. Hallway key. Tu. Zavedeme pravidla, sám je porušuje. Já můžu, já jsem streamer. Vy? Jo, to je upper... To je jenom část klíče. To je další klíč. A ten je... Taky jenom je... Takže ještě třetí část klíče někde musí být. What? Máme všechny tři. Zkombinovaný. Co ti jebe, tohle je nejlepší gameplay. Pa. Resident Evil animace. Vojto, omlouvám se, ale zítra mi nebude dobře a skončím v nemocnici, abych nikam nemusela. To se mi děje furt. You can run by pressing L shift. Za prdel pozná středověk. Čedě, myslíte, že když dáte ucho k její lastuře, uslyšíte šum moře? Wow, chat, wow, vy se předvádíte. B8. Občas musí být tma, aby si viděl věci. Co? Jaký? Jakože tady děura jak debil? Should I try? Try to pry! Tadylec je zamčený. Tamhle vidím páčidlo. Ty pičo. To musíme prolíst. Okej, okay, chat, já jsem prostě jakoby, ale to je součástí gameplaye, to je zásadní část game. Já jsem si něco nechal na druhé straně, Ježíši Maria, to já jsem takový nešika. Ne, počkej, vlastně ne, teď jsem si to teď odevřel a chci jít tudyma. Jo, kamaráde. Closet key, okej. Okay. I'm cleaning out my closet, další součást klíčku. A teď musíme zpátky, to ne. Unlocked. No, a už z toho můžu složit klíč. Na. Prosím tě, pane Valore, řekni mi, až budeš. Ať vím, kdy to mám zapnout. Teda, S touhle rýží bych si zahrál na Novbyho. Ona by byla Novby a já postel v řeckém hotelu. No nic. Počkej, co mám teďko za klíč? First piece, second piece, no a potřebuji ještě jeden. Za prdel pozná středověk. Jedno se musí nechat, ta fyzika je neskutečná, tleskám vývojářům. Já jsem podle mě něco zapomněl v téhle místnosti furt. Nelez zpátky, ale... Ježíši Maria, ty vole, ona fakt miluje tohle to prolejzání. Ne, tady už nic dalšího není.
Ty vole, tak kdyby ještě mohl být kus klíče? Musíš zasnout je na té chodbě? Jo. Oh! Kus klíče na okně! A kde? Jo, tady. A prdel pozná středověk! No do píči, doufám, že reinkarnace je skutečná, abych se mohl znovu narodit jako E. coli bakterie v jejich střevech menší než 3. Co jsem to právě kurva slyšel? Dedes, tohle dono někdo vymyslel a napsal. Jdeme na Broken Won't Open a můžu na pány. Takhle jedou páni, takhle jedou dámy. C4, ano, tomu rozumím. Cool off when you are having a trouble solving puzzle. Co kdyby si tady... Ty zapneš klimu a ty ti stvrdnou bradavky, ne? No nebo no. A co ty bradavky? Když budu přímo pod tou klimatizací. Stane se něco? Bude to mít fyziku jako koňský varlata v Red Dead? Ne, nevypadá to. Ten klíč, co vypadl? Další kus klíče. Jaj, Moreku, tak ty jsi byla... Počkat. C. 4. Ne, co je jako clear. Takže ten kód bude skrz ty učebny. Čet, naše zjistila stará, vyžaduje nulovej brain power, jak oni říkali. 8 a první bylo 2, že? Víš, jaká je výhoda sexu s babičkama? Po sexu ti uvaří ejakulajdu. Klasické. Archaické, bych skoro až řekl. Prvohorní. Co? On je na 4 místa. Tak předtím bude 0. No a nebo se musíme dostat do další ještě té místnosti a tam bude. Tam budeme teprve vědět, co je ta finální číslice. A nebo ji musíme brute forcenout. Restroom muži. Ano. Já mám pocit, že si odběhnula spousta mužů. Má ten kód napsaný na kozách, musí zazoomovat. Noho. Co? Může smazat špínu. Čo je nezbytně nutný, aby jsme tady z toho prostě přelejzali. Erase the dirt and you will see the answer. Já potřebuji ještě stříkátko. Já mám houbu, ale potřebuji ještě... Chains. Chains. Tady je. Teď to zkombinujeme. Tutu, proč nemá boty, aby byly vidět chodidla? 3, 4, 7, 9. Takže to vůbec nemá co společného s těma... Vojtas, přestaň žmulat pinčka pod stolem. Tady mám obě dvě ruce, vyloženě potřebuju tuhle na myš a tadyhle tu na honění. Takže, z čeho mě tady kurva osočuješ? Banger, co tu je? Čedy, ta hra začne být hororová. Vypadá to, že tam je něco. Měl bych spáchnout? Ano. Kde jsi tam kurva vzal ten klíč, ty vole? To je prostě jako Resident Evil, akorát to není kombat a furt si jenom honíš péro. Čili něco jako když hrajou dvojku za Leona. Jo.
Další level odemknutý. Let's go. Sakra, musím zase přelíst tu dima, to je smůla. Ropix, děkuju za půl roku, kosí za 8, děkuju. C, A, B. Píč, je to tady, vole. Kolik to bylo? Jak byla ta kombina? To dáme dohromady, ať se musím vracet. Takže 4, 2, 8. Já jsem píčus. Jo. Kamera progresu, jak absolutní fraj. Tady je zoom. Tohle je ale fakt horor, já se bojím, až mi stuhl, no. Ty pičo, tady je i zoom. To je úžasný. Protože tady prostě váza. Co to kurva je? Dobrá, je tady jakákoliv hrozba v téhle videohře, mimo to, že prostě se neudržím a začnu zuřivě masturbovat. Za prdel poznáš středověk. Horor téhle hry spočívá v tom, že je u ní na obrazovce 26letej týpek a u toho tahá košku 5000 lidí. GG, koška ne. Tak. Damn, já myslím, že jsme nejlepší viděli v traileru. Já si myslím, že to dostane, nepotřebuju dohrávat, ne? Chat. Tady je prostě štít, kurva. Tady je díura pro jistotu. No ano, jistě je handle. I got a jar of dirt. Mě ale fakt zajímá ten příběh. Jo. Horor by tady stará byla, kdyby si právě nemohl honit. No, takže můj playthrough. Otevřeno. Cleaning kit. Hammer? Co jsi skláno za píčoviny? No, teď běž necháči ty věci. Nešel všechen budget na tuhle typečku, bez pochyby. Chat, hele, já si myslím, všichni jsme pohonili, můžeme jít zpátky. Jako krásná hra, já fakt děkuju za doporučení. Dobrý model, ale bohužel musím říct, že jsem gameplayově neuspokojen. Vojtas, utři ten bílej cákanec z kamery, nic nevidíme. Jediný, co vám můžu ukázat, je damaged level 2. A damaged level 3. Tohle je jediný progres v té videohře. Zásadní progres. Nedohráno, jako nekopará. Ty vole, ale nekopará, jsem vydržel dost dlouho.